Dámy a pánové, toto je hlavní zápas celého večera. A proto všichni společně jedeme! Bomby! Rozhodčí v oktagonu bude Pavel Touš. Zápas se vypsáme ve valtrové váze na 5 minut. Na 5 kol po 5 minutách. Modrý roh. 28 let. 186 cm a 84 kg. Chaos Gym Bratislava. Pod trenérem Kamilem Cimínským a Petrem Rybárem. 8 zápasů. 8 vítězství. V modrém rohu. Samuel Pirát Krištofič! Červený roh, 26 let, 180 cm a 82 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenérem Iljouš Kondričem. 5 zápasů, 4 vítězství. 3 KO a jediná porážka v červeném rohu. Radovan Rado Úškrt. Pán, vedete o titul 5 kol po 5 minutách. Pánové, znáte, tak se jich držte. Chci vidět čistý fight. Pozdravte se, jdem na to. Tak je to tu posledný zápas dnešného večera. Zlatý klinec. Súboj vo váhe do 84 kg. Víťaz si odniesie opasok O2 TV Octagon výzvy a stane sa tak novým šampiónom. Ťažké je vlastne to říct, ale úvod môže hodne napovedieť. A Rado to skúší. Podívej, krásny sidestep Piráta. Rado do toho dal úplně všechno, té první bomby. Tak zahodil do slova Piráta a zkouší ground and pound. Krištofič bude sa potrebovať, keď bude sa bojí odohrávať postavy, čo najviac pohybovať, pretože ako sám povedal, keď ťa Rado zamerá, máš problémy. Momentálne Krištofič otvoril gard. Rád skúsil. Jednu z technik na zemi, dostal se, rychle nahoru. Jsme opět hore, v centru oktagonu, minuta za nami. Oh, tvrdá prava a Pirát je nahulený. Bylo to vidět, Rado séčkom si dovolil až zbytečně moc. Naskočený high kick a to je pro Piráta v tuhle chvíli záchrana, protože Pirát byl trošku nahulený, podkresli mu nohy a pozor, pokouší se hned jít do toho svého arm trianglu. Na zemi by mohol byť Samo Krištofič o výhode. Myslím si, že nemohol byť, ale tam by měl byť jednoznačne lepší. Uvidíme, je to úvod zápasu, všetko je ešte otvorené. Ale tuto nebezpečne odkrýva chrbát. A Krištofič nevyužíva svoju šancu a púšťa Rada opäť hore. Rado je hodně přemotivovaný, myslím, že mu to žere spoustu kyslíku. Pirát nepanikaří, ale chytil tam tvrdou ránu. Máme za sebou teprve 2 minuty. Přesně jako hovoril, ale znovu pravačkou vynikajícím plavákom zasiahol bradu Krištofiča. Přiznal jsem si měl pocit, že to teď netrefil, ale to uvidíme možná v nějakém zpomaleném závěru. Teď trefuje Pirát, koleno. Ano. Tak borci si naozaj nič nedarujú, kamarátstvo ostalo pred klietkou. Pirát přitlačil na tom úderu, ale čím víc chceš dát ránu, tím je to těžší. Tvrdý high kick. Krásný sidestep znovu Piráta. Okamžitě se vrací za Radem a pokusí se je dostat na zem. Tvrdé lokty. Tu sa Úškrt pridržal klietky. Nedovolene. Snaží se utočit Rado. Dobré koleno od Piráta. Rado už se tam dvakrát chytil klece.
To sa mohlo nevyplatiť. Štefič musí dať ruky hore, pretože úškrd je naozaj nebezpečný v postoji. No ale žiere mu to spoustu kyslíku. Samozrejme i Pirát je otřesený. Ako hovorím, pribúdajúcim časom by sa mohla miska váh natočiť smerom ku Krištofičovému víťazstvu. Karo znovu ní a ty údery, které minete, sežerou strašně moc fyzických sil, zvlášť takhle náročném zápase. 90 vteřin do konce prvního kola. Výborně, teď znovu Samonák a Kory round kick. Vypadá to, že Pirát jakoby chtěl obětovat to první kolo víceméně. Počítal s tím, že už krt nastoupí s takovýmhle tlakem. Tento první kolo zatím má ve svůj prospěch. Ale netrefil ten úder, který by potřeboval, aby Pirát nahulil úplně moc. Přesně jako hovoríš. Do konce prvého kola nám zostává posledních 60 sekund. Pirát je zkušený, ví, že když takhle naznačí a Rado na to reaguje, takže se ta miska vak přeci jenom trošku mění. Tvrdý rámky, hodně tvrdý, úplně bez bloku. Stejně tak na druhé straně, ale Pirát se rychle vrhá. Výborně zachytil. Za uškrtem. A tohle je nebezpečné, protože nějaký ten čas strávil už Pirát na Radovi. Bude zajímavé, jak se to první kolo bude budovat. Každopádně už to teraz drží v garde Krištofiča. A to by mohla být pozice, z které něco vyťaží Krištofič. 18 vteřin do konce. Zkoušel takým tlačeným lakťom. Krištofič pracuje hlavou. A ten poslední úder přišel rovno s gongom. No tak konec prvního kola. Komu bys odhal? Nemám zdania. Bolo to, prelievalo sa to z jednej strany na druhú. Nebýhaj sa s nimi tými hladmi. Oba ja to veľmi chcú. Poďme sa podívať na to, co sa stalo zajímavého. Rado nastoupil s tou svojí powerbankou. Tady Samo krásne uhnul, ale Rado tam jednou ten pravý hák trefil. Na to sa podívame. To je on. Presne, toto je on. A tady vidíme, jak Samo i trošku podklouzli nohy, na chvíli byl na těch natažených a tady to Rado přehnal. Tohle bylo zbytečné z mého pohledu. Přesně tak, to bylo vela ninja, málo MMA. Dobrý high kick přes ruce, který taky ublíží, ale vidíš, jak... Výborné povolení Krištofiča. Pirát má to oko, jde techničtěji do toho zápasu. A tu ještě nepříjemné laktě. A je to druhé kolo z finálového zápasu vypísaného na půl 5. No a přichází to, o čem jsme se bavili, že se klidně může stát. Že ten zápas skutečně bude nakonec dlouhý. Kamila Cibinského trenéra Sama Krištofiča, ako hovorí, teraz pracuj, nenechaj ho robiť. Real kick. A dostáva sa ten zápas pomaličku, krásny blok, hodne tvrdý na tú holeň. Dostáva sa ten zápas do momentu, kde to Pirát presne chtěl mít. Chtěl mít za sebou pryč ten tlak. Teď dal tvrdý round kick. A tady v každé další minutě, vteřině, se čím dál tím víc bude projevovat zkušenost Piráta. Je to tak. Ani ne po minuce nazbíral Rado dostatek sil, aby zkusil ten svůj tvrdý útok. Pirát to přežil bez problému. Zatím má tlak bez nějakého většího útoku, ale získává území. Sam
Samo sa drží na distanc a čaká nám správnu príležitosť, keď skráti tú vzdialenosť. A jede ten svoj technický, výborne postavený box. Hrdý round kick. Ale už Kot odpovedel levým háčkem. Nicméně ten kyslík sbírá Pirát Radovi velmi poctivě. Bol taký už to skôr propagačný kop, ktorý takmer zachytil Krištofič. Oh, nádherný spinning backfist. Krištofič je trefený na tom pravém oku. Zkouší utéct už Kotovi. Ten jej nahání, dává do toho znovu všechno. Pokus o gilutinu. Tu si musí dávat pozor a tu krásně. Nádherný takedown. Nádherný slam. Krištofič opäť na vrchu. Zaklekává tam Radovi jeho levou ruku. Fantastická atmosféra, ale... A tu by mali prísť lakte. To je hodně nebezpečné. Tohle je krucifix ještě. Rado se snaží vytáhnout tu levou ruku a má ji venku. Tak. Elbow time. Krištofič snaží vylečiť pozíciu, ale Uškrt sa snaží. Pirát je na tom výborne. Znovu ta zem, o které jsme mluvili, kde by měl být jasně, no jasně lepší. Kde by měl být lepší podle předpokladu a zatím se ty předpoklady naplňují. Rado se několikrát chytil pletiva v tomhle zápase, ale tomu nepomohlo. A teď se mu těžko stává. Promiň. Side control, který tam Pirát drží úplně bez problému. Další krátké lakte, které přidává Samuel Krištofič. Znovu jsme 90 vteřin před cílem druhého kola. Rado se teď nějak zvlášť aktivně nesnaží stát. Možná má informaci taky o tom čase, tak snad jenom přežít. No a Pirát na něj dává váhu, která je taky důležitá. Zatím jsme o tom nemluvili. Rado se ani nedojedl do těch 84 kg. Možná velká chyba, protože Pirát teď dle mého názoru má možná i 10 kg víc než Rado. Je to vysoko pravděpodobně. Je pracovat s tou váhou už samou. Pridáva ďalšie lakte, ale tuto vidíme, ako si pomaličky snažil vylepšiť pozíciu Rado, ale už je ďaleko od kletky, už sa asi nepretočí. A táto situácia, aj pozícia, vyhovuje Krištofičovi. Bo toto je presne Krištofič, ktorého poznáme z iných zápasov, takto to vyzerá. Uvála supera a lakťami ho likviduje. Ze side kontrolu se to nestaví, to je prostě až příliš dominantní pozice, než aby rozhodčí pomohl Uškrtovi tím, že zvedne zápas na nohy. A tohle pro Rada je hodně nepříjemná chvilka, jak jsem říkal. Samuel ho tam zalehl, má ty kila navíc. Zápas neskončí ani ve druhém kole. Ale jednoznačně kolo pre Krištofiča. A když jsme v prvním pořádně nevěděli a v MMA se nedává moc často remízové, tak to druhé je jasné. Spinning backfist, tam asi sednul nejlépe Radovi. Mali bychom ho vidět v těch zlomalených záběroch. Tvrdý roundky od Krištofiče. Který ale takmer zachytil Uškrt. To ten pravý plavák padol na rameno Krištofiča. Další tvrdý round kick. A ta aha, tak spíše facka než úder pěstí. A tohle je to, co zase otřáslo Pirátem. Znovu mu se proply nohy. Rado jej začal nahánět. Ale prostě v těch momentech, kdy by měl být nezdrženlivý, ale rozumný, tak to přehání a podívej. Krištofič pod tlakem, škoda, že to neuvidíme až do konce, vymyslel fantastický takedown, to možná nejhezčí, co jsme tady viděli v tomto směru a to kolo jasně vyhrál. To vidíme, Krištofič stále debatuje o svém rohu.
posledné úpravy oktagónu. Pavel to už si to kontroluje. Nadbytočná voda musí von, musí preč. 10 minút zaujímavého MMA. Za nami. Tretie kolo začína. Mám pocit, že Piráta má problém trošku s tím pravým okem po tom backfistu. Rukavice mu dopadla švem, možná přímo do oka. Je tam malinká ta tržná ranka. No, než se ti se řídí čočka zpátky, tak to chvíli trvá. A už krce neptá. Uškrta neptá, ale toto je tretie kolo, ktorého sme asi Uškrta ešte ani nevideli. Ne. Tohle je jeho rekord. Krásny takedown, se změnou směru. Platíme si navzájem pivo a klobouk dolů. Tohle byl nástup. A Samuel sa znova vracia do bočnej pozície. A Rado si musí dávať pozor pri pokusoch o otočenie, aby neodhalil chrbát, lebo Krištofič povie potom ako upír po krvi. Už to tam trošku tlačí tu svoji hlavu, chtěl by se dostat k pletivu, chtěl by na ten antriangle, teď to tady máme jako na bílé dni, ale Samuel je výborný. To je kontrola na zemi a myslím, že se tam opravdu projevují hodně ty kila. Vidíme, že Uškrtovi se trošku rozbalují bandaže. Teď se zkouší protočit, ale musel by být daleko rychlejší. Tohle na Piráta nestačí. Krištofič ho z této pozice nechce pustit. Ví, že toto jsou jeho situace. A skvěle pracuje hlavou. Velmi důležitá součást MMA. Nejenom co se týče psychiky, ale co se týče i té fyzické práce hlavou. Přesně tak. A pozor. Tu přesně. Tady si leze na ten svůj triangle. Už přechází na druhou stranu a tohle je kritický moment. Tohle je pro Rada. Nejhorší možná chvíle, je to tady. Znovu triangle a Samuel Pirát Krištofič je šampion Octagon Vizirie. Přesně tak. Stalo se to, co mnohí fanuškovia nechceli ani připustit. Nechci říkat, jsem to říkal, ale... To můj osobný tip byl tak... Takisto Samo Krištofič. Fantastický výkon s obou stran. Viděli jsme elitní zápas, ve kterém Rado Uškrt nedokázal ukrotit emoce a svoji chuť po tom zvířecím instinktu prostě rozhodnout tady, teď, rychle, ham. Někdy to může být na škodu, toto byl ten případ. Každopádně velké vítězstvo pro Krištofiča a i pro Chaosu Bratislava. Je to tak? Na jedné straně obrovské zklamání, na druhé straně samozřejmě obrovská radost. To je šport. Bojové športy nejsou výnimkou. Samo Krištofič rozhodol zápas v třetím kole. V třetím kole, v ktorom Radovan Uškrt ani ešte nemal možnosť zápasiť, pretože likvidoval svojich doterajších súperov v prvom a druhom kole. Počkali na vyhlášenie a na dekorování víteze. Borci do středu. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí po 2 minutách a 3 vteřinách třetího kola na Untriangle Samuel Pirát Krištofič a stává se novým šampionem Octagon Vizi.
No a samozřejmě první slovo patří právě novému šampionovi. Nejtěžší zápas kariéry. Ďakujem. Potom, ako sme prestali natáčať výzvu, tak mi prišlo dosť, nechcem sa ľutovať, ale smutných udalostí v živote, ale vďaka mojim trénerom, kamarátom, priateľke a rodine, ktorá stála pri mne, pomáhala mi, tak toto patrí aj im, lebo bez nich by som tu asi nestál, ale mal ten opasok. Takže všetkým tým najbližším veľmi pekne ďakujem, že ste pri mne. Ja myslím, že si vlastne postupne získával fanoušky na svou stranu, ale ešte zůstaňme na chvíli u toho zápasu. Jak těžké bylo přežít to první kolo, protože Rado tě tam několikrát chytil, už jsem viděl, že vrávoráš na nohou. Uvědomoval jsi si to, že jsi otřesený, že to je kritická chvíle v tom první kole? Samozřejmě, já jsem aj s mojím týmem počítal, že toto může nastať. Poznám Radole kvality, děkuji mu za zápas, je to tvrdý borec. Byla to velmi těžká zkouška, stál v tom vo finále dvaja najlepší, jako jsem povedal vo výzve. A ten zápas bol 50-50, vedel som, že prvé kolo musím prežiť inač. No vedel som, že musím prežiť, lebo Rado je naozaj divoch, divočák, silný chlap, silný športovec. A ďakujem mu za zápas. A ešte sa poďme spoločne podívať na té veľké obrazovce, na ten finálový arm triangle, jestli nám ho režie pustí. Chystal si to tam celou dobu, protože je to tvoje oblíbená technika. Musím povedať, že vidím ma na ľavé oko, lebo v druhom kole mi Rado trafil dobrý high kick a nahulil ma, ale cez skryt som si vypichol pravé oko. Ale dobre sa na to pozerá. Rado mi tie arm triangle strážil dobre. Natrénovali s Iliom, to asi natrénovali proste. Vedel, čo tam má robiť, vždy mi z toho ušiel predtým. Ale tak mám to nabehané, tak nakoniec sa to tam podarilo nasadiť. Ďaká Bohu. Samo, já ti děkuju moc, jsme pyšní na to, že ty jsi novým šampionem OKTAGON výzvy a vím, že nejsi jenom provokatér, ale že vevnitř jsi opravdu i skvělý kluk. Děkuju moc za celou sezónu a jsi skvělým šampionem. Díky moc. Děkuji, akorát. Šampion OKTAGON výzvy, Samuel Pirát Krištofič. Samo mám pro vás připravenou ještě děkovačku, až dáme rozhovor s Radem. Rado, a poprosím tvoje fanoušky, aby na chvíli tě nechali taky promluvit, aby jsme to všichni slyšeli. Očekávali jsme ten tlak, ale nebylo to až moc. Nebylo, lebo Samo je odo mě asi o 10 kg ťažší, takže prostě nevěděl jsem ho pretlačit silovo a to mi nevyhovuje, táto váha do 8,4, takže budem muset chudnout na 77 alebo 70. Cítil som, že fyzicky sa mi aj úplne ťažko stávalo zo zemi a silný bol proste na mňa a musím úplne chudnúť, takže to viem. Ja som si práve říkal a bavili sme sa o tom pri tom komentáři se Smejem, jestli ta váha bude jeden z tých dôležitých rozdílů, to znamená, myslel si stojí ty a proto si chcel rozhodnúť v prvním kole. Jasne, vedel som, že nemôžem tam ísť do 3. do 4. kola, lebo ma uťahá tá váha, tak sa aj stalo, proste sadol si na mňa tam do sajdu a ťažko, nevedel som sa postaviť vôbec, tam tých 10 kg úplne cítiť, toto není nejaké šuflikárina, ale to už je proste profesionálny ring a už to cíti tie váha. Takže tak. Rado, dneska to nevyšlo, ale je mi naprosto jasné, že budeš dál vyprodávat arény a že přijdou jiné tituly a třeba právě v OKTAGONu. Děkujeme moc za skvělou sezonu, jsi fantastický charakter, díky moc. Rado Vanuškert!